622 letů, čili 622krát jsem do toho aeroplánu vstupoval. 620krát vystupoval normálně a dvakrát jinak, poprvé po nouzovým přistání do terénu jsem vystupoval bez podvozku, takže to bylo nízký, že jo. A přistání na jednu nohu, jsem přistával i na jednu nohu. Když někde hydraulika, tak mezek má, tady na to bude vidět, na pravý straně dole je taková rukojeť a ten podvozek je zachycený na dvou takových závěsech. Takže se dá vysunout, zatáhne se za to, tam jsou normální lanka, no a vysunul se. To vysunout. Nevysunul se ani tohle, ani až ručně. Tento útrh, ten, tohle jo, ten, takovou jsem měl sílu a přitom to bylo celový smůla. Zrovna ten jeden, to jedno lanko bylo trošku delší a to jedno trošku kratší. Takže ten druhý. A to delší bylo na té špatné straně. Taky špatný. Chvilku to jelo ještě po tom přistání na té jedné noze, pak to spadne, že jo, jako převádí se to, zachytí se ten, to levý křídlo to bylo, se zachytilo a teď se ten zadek stoupal, až se postavil kolmo k zemi, ale nepřepadlo to, spadlo to na zpátek a ten trup se za mnou ulomil.